Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou RLM1 a pouštíme se do třetího cvičení. Je zde klasické jednoduché zadání, které jste přečetli. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, ale postupně si procvičíme slabiky. Vr, tr, dr, pl. Tak pojďme na to. Ještě jednou pěkně vyslovte slabiku vr, ať to zavrčí. Vr. Výborně. A čteme sloupeček, kde tato slabika je použitá. Nádech. Vrtá. Vrčí. Vrká vrba. Druhý sloupeček, tr. Pěkně všichni, tr. A jdeme číst. Trsy. Trpí. Trká. Svetr. Třetí sloupeček. Dr. Řekněte si, prosím. Dr. A jdeme číst slova. Drží. Držák. Pudr. Drny. A čtvrtý sloupeček. Pl. Ještě jednou. Nejde to úplně. Ne. Pl. Pl. Výborně. Tak použijeme ve slovech. Plný, plno, dupl, kopl. Výborně, takže vy jste to všechno přečetli společně se mnou. Takže nyní je řada na přerušení videa. A až to budete ještě nacvičovat, tak obrázkům vyberte vhodná slova. Prosím přerušte video. Tak, vrátili jste se a podíváme se na ty obrázky. Tak co dělá ten pes na tu kočku? Vrčí. První sloupeček, druhé slovo. Tak tady stojí nějaká vrba. Čtvrté slovo v prvním sloupečku. Teď se podíváme tady na Agátu. Tak které slovo by patřilo k tomuto obrázku? Jo. V ruce drží papír. Takže třetí sloupeček, první slovo. No a pod tím máme také něco na držení, takže se tomu říká držák. No a tady máme fotbalistu a ten míč mu letí od nohy. Protože do toho míče kopl. Poslední sloupeček, poslední slovo. Výborně. Tak máme tady interaktivní cvičení, tak se podíváme na tohle. Poslouchejte kolegu. Vrčí. Kde je to napsáno? Buď ukažte. Pastelka nahoru. Takže tady je vrčí. Vrká. Vrká. Vrtá. Vrtá. Vrba. Vrba. Dobře. Agátka chválí. No a teď jste na řadě vy. Jak to umíte číst? A já to pustím trojkou, takže pěkně na hlas. Vr. Vrtá Vrčí. Vrká. Vrba. Tr. Trsí. Trpí. Trká. Svetr. Dr. Drží. Držák. Pudr. drny. Pl. Plný. Plno. Dupl. Kopl. Výborně, zvládáte. No a ještě jedno čtení. Čtení psacím písmem, nebo psacího písma, takhle. No, to by bylo asi moc malé, tak ještě to trošku zvětším. Je to vidět? Dobře, tak pojďme na to. Čteme řádky. Na začátku se nadechneme, pokusíme se celý řádek přečíst na jeden nádech a dupeme hlasem na první slabiku vrtá, trsy, drží, plný. Druhý řádek. Vrčí, trpí, držák, plno. Třetí řádek. Vrká, trká, pudr, dupl. A čtvrtý. Vrba, svetr, drný, kopl. Tak to jsou náročná slova. Možná, že někomu ještě chvíli bude trvat, než je vysloví úplně správně a přečte, ale já si myslím, že jste na dobré cestě to zvládnout.